Pánové, rád vás vidím. Jak asi víte, máme tu drobný problém. Jo, Malden začíná dusit záplava Rusů. Rozumím tomu dobře? Přesně. Rusové si z městečka Lolis a blízkého kaňonu udělali odrazový můstek k útoku. A jestli je odtamtud nevypudíme hned, tak nikdy. Jasně. A tanky tam poslat nemůžeme, protože přesně to čekají a brání silnice zuby nechty. To je informace, kterou jsme získali od průzkumu. Takže chcete oslabit nějakou akcí speciální demoliční čety? Přesně to máme v úmyslu. Řekněme, tři muži? Tři muži sami proti dobře bráněnému nepřátelskému táboru? Tři naši nejlepší muži. A to máme být my. Nikomu jinému bych nevěřil. Skvělý. A dalších pár bastardů je v pekle. Já jsem dobrej, sakra, já jsem tak dobrej. Jedničko, tady dvojka. Nálože jsou na místě a připraveny k odpálení. Zůstaň v pohotovosti, dvojko, ještě čekáme na trojku. Trojka jedničce, hotovo, dejte pokyn a celé to tu rozsvítíme. Rozumím, trojko, čekejte na signál. Jednička ostatním, pojďme si usmažit pár Rusů. Zmáčkněte to. Dvojka jedničce, nálože explodovaly, padáme odtud.